Dobrý den, vážení přátelé. Tak jako každé pondělí, tedy pokud se nevyskytne něco vysmajor, je tu pro vás připraven monitor. Hodinová plavba vodami našeho mediálního světa. A tak jako vždy začneme gratulací těm dnešním oslavencům, kteří vlastní jméno Alois či Aloisie a všem mutacím těchto jmén. Koho by napadlo, že domácky nazývaný Loiza bude mít spojitost s francouzským králem Ludvíkem. Ušlechtilé jméno Alois nám v češtině skutečně může připomínat svůj francouzský původ. Má totiž stejný původ jako jméno Ludvík. Vyvinulo se ze staroněmeckého jména Hludvík, které se dá významově přeložit jako slavný bojovník nebo bojem proslavený. Častěji je však spojováno s jiným historickým původem. Údajně vzniklo ve starofrancouštině ze spojení A Lois, které se překládá jako Ludvíkův příveženec nebo Ludvíkův syn. Jméno souvisí s francouzským králem Ludvíkem VI. nebo Ludvíkem XVI. Existují i výklady jména nezávislé na jménu Ludvík. Spojují jméno se staroněmeckým slovem Alvisy s významem celý bílý. Ačkoliv není mým zvykem zde vyjmenovávat světově známé nositele jakéhokoliv zrovna slavného jména, učiním dnes výjimku. Nepěden z těchto nositelů se do světových dějin lékařství nesmazatelně zapsal. Byl jim německý psychiatr a neuropatolog Alois Alzheimer. Říkám to proto, že dnešní doba mi připadá, jako by byla postižena onou nepříjemnou a dá se říci krutou nemocí, a tou je zapomínání. Zapomínání na svou minulost, na své dějiny, na národní hrdost. To zapomínání je vydatně živenost kruhů, které chtějí naše dějiny, národní hrdost a vše, co s tím souvisí, vymazat z paměti českého národa, proto, aby s ní mohli snáze manipulovat. Už jen to, že je někdo schopen do dotazníku při sčítání lidu napsat, že je Evropan, svědčí o tom, že se to těm kruhům útočícím na národní identitu mnohde daří. Přátelé, prosím, nedopuste, aby ty kruhy zvítězily. Proto je nutné si naše dějiny neustále připomínat. Dnes je to přesně 400 let, kdy proběhla na staroměstském náměstí v Praze staroměstská exekuce, zvaná také jako poprava 27 českých pánů. Byla to hromadná poprava 27 vůdců stavovského postání, pro upřesnění tří pánů, sedmi rytířů a 17 měšťanů. Představovala nebývale krutou tečku při které se hrůzou zalknul i tehdejší v tomto duchu poněkud otrlý svět. Ona tečka, dáli se to tak říci, byla za událostmi, které začaly třetí pražskou defenestrací 23. května 1618 a skončily 8. listopadu 1620 porážkou stavovských armád v bitvě na Bílé hoře u Prahy. Tato exekuce byla šokujícím a hrozivým představením, které mělo dokázat tehdejší Evropě, že Habsburkové se nenechají zastrašit stavovským povstáním a žádná protestantská spoura nemůže ohrozit jejich autoritu. Tento akt ve svém důsledku upevnil vládu Habsburků na českém trůně a odradil potenciální opozici od jakékoliv formy odboje. Exekuce byla pouze jedním z důsledků stavovského povstání, které dopadlo neúspěšně. Dalšími důsledky byla dědičná držba České královské koruny v rukou Hasburků, což znamenalo dalších téměř 300 let jejich nadvlády, označované jako doba temna. Dalším zásadním důsledkem byla následná rekatolizace, která znamenala dosud nevýdanou emigrantskou vlnu, takže český národ přišel prakticky o většinu své inteligence. No a samozřejmě obrácení těch, kteří zůstali na tu správnou a jedinou, zajisté slyšíte ty úvozovky, na tu správnou a jedinou víru. Inu dějiny se stále opakují. Exekucí na staroměstském náměstí slavila španělsko-katolická strana v vítězství a de facto se jednalo o začátek třicetileté války. Nakonec v té válce nebylo ani vítězů, ani poražených, zůstala jen zničená Evropa. Svým významem zapadá do období změn, které se hnaly napříč Evropou a samo stavovské povstání odstartovalo konflikt, ke kterému již mocnosti spěly. Je také třeba konstatovat, že zde byla absence Moravy při zahájení povstání, což byla vážná rána v jeho prvním stádiu a vlastně zbavila povstání možnosti úspěchu v jeho počátcích. Takže výsledek byl nakonec takový, jaký byl. Proto jsou ocenění hodní lidé, kteří veřejně toto tragické datum v našich dějinách připomínají. Zvláště dnes kdy všelijací rektální alpinisté slouží proti českým zájmům, naprosto nestydatě přepisují dějiny a adorují šlechtu a církev, zejména patu katolickou, která by bývala nejraději český jazyk zprovodila ze světa a český živel na našem území zlikvidovala. Podíváte-li se na současné dění, tak zřetelně vidíte, že, jak jsem jich řekl, dějiny se stále opakují. Pojďme na chvíli na staroměstské náměstí v Praze. Tam ve stínu nově postaveného symbolu poroby, totiž takzvaného Mariánského sloupu, strženého v roce 1918 na oslavu vymanění se z Habsburského područí a v loni opět postavenému, aby bylo českému národu dáno na vědomí, kdože má choutky si opět uzurpovat naše území. Proběhlo dnes od třetí hodiny odpolední Setkání těch, kteří přišli uctít památku nejen o něch 27 popravených, kteří mají na zdi staroměstské radnice pamětní desku a v dlažbě chodníku 27 křížů na jejich paměť. Přišli připomenout, že je třeba se postavit na odpor všem těm snahám, před chvíli zmíněným snahám, o rozpuštění českého národa v jakémsi pochybném společenství zvaném Evropská unie. Tohoto schromáždění se zúčastnili a také na něm promluvili mimo jiné spisovatel Kalenka Procházková, historička Marie Neudorflová, europoslanec za SPD Ivan David či historik Josef Skála. Buď jim za to projeven vřelý dík. Jako vždy na závěr takové nebo podobné události či příležitosti rád používám citát George Santajany. Kdo zapomíná na své dějiny, je odsouzen je opakovat. Tolik k dnešnímu významnému dni. Ovšem, abychom nebyli jenom vážní, tak se podívejme na to, co je také dnes oslavováno. Dnes je totiž Mezinárodní den tepaslíků. Tomu byste snad ani nevěřili. Tuhle ptákovinu vymyslela ve Francii Fronta za osvobození zahradních trpaslíků a v roce 2002 vyhlásila onen Mezinárodní den trpaslíků, který se každoročně slaví 21. června. Tento Mezinárodní den má prý učit tolerantnosti v zahradní architektuře. Tak to bychom měli toto a teď ještě jednoslavení. Dnes je totiž také takzvaný Den hrdosti a slaví se prý po celém světě, a datumově je zpět vždy k týdnu letního slunovratu. Odtud tedy pramení pochody gejů a lesbiček, ale nakonec Bůh ví kolika dnes tolik propagovaných pohlaví, včetně těch bezpohlavních, co si říkají nebinární. Nakonec vzpomeňte si na tento datum, až zase bude v Praze magistrátem hlavního města, tudíž Piráty, pořádán jakýsi Prague Pride, kde budou k vidění hrdí se zastrčeným pavým pérem mezi nahé půlky. A dost. Postupujme chronologicky. A tak považuji za svou povinnost upozornit na zítřejší datum, kterým je 22. červen, na který připadá 80. výročí přepadení Sovětského svazu nacistickým Německem. zdůrazňují Německem, ne jak se v mainstreamu v poslední době vžilo říkat nacizmem, jako kdyby existovalo nějaké nacisticko, rozkládající se na území dnešního Německa a které v roce 1945 zmizelo z povrchu zemského a na jeho území se usadili Němci. K tomuto datu se váže článek Adama Marka Řeka nezapomnění, který vám teď přináším. Dnes jsem si vypůjčil titulní sousloví inspirovaného názvem sbírky českého básníka Františka Hrubína. Básníka, kterého druhá světová válka osobně zasáhla a ovlivnila do budoucnosti k napsání mnoha knížek jejíž poselstvím zůstává právě ona nekonečná láska k životu a touha prožít jej v míru. Hrubínovi verše z doby druhé světové války ve mně co si evokují. Náš život představuje alegorii řeky. Bez smyslu a cíle zůstává řeka prázdná a nikam nesměřuje. Všichni chceme žít v kráse a v míru svůj naplněný život. Život bez naděje je stejně prázdný jako řeka bez vody. Takový život zůstává pustý, vyprahlý a nenaplněný. Člověk má přirozenou potřebu něčemu a v něco věřit. V dobro, sociální spravedlnost, v mírové soužití mezi národy. Říci ano míru znamená dnes říci ano okamžitému vystoupení ze zločinecké agresivní organizace zvané NATO nevstoupíš dvakrát do stejné řeky. Odpust naší zemi, národe srbský. Řeka však může také symbolizovat i zrádné proudy rozdělující lidstvo. Někdo se v té řece utopí, jiný se vyškrábe na protější břeh. A jak se moudře praví, naše vítězství nespočívá v tom, kolik lidí se v té řece utopí. Ani v tom, kolik se jich vyškrábe na druhý břeh, opačný břeh. Naše vítězství tkví jen a jen v tom, kolik z těch tonoucích se k nám zase a znovu vrátí, kolik jich zachráníme, někdy i před nimi samotnými. A naší povinností je podat jim pomocnou ruku. Rozbouřené vody přítomnosti však dávají tušit nová četná nebezpečí. Postavme společně záchranou lávku, jež nás převede přes tu válečnou propast mezi cíleně a úmyslně znesváženými národy. Nenechme si namluvit, že stojíme na protějším břehu. Slovanství je nám vlastní a vrozené. Díky sovětským hrdinům jsme tenkrát neutonuli v té ničivé povodní fašismu, když nás západní pseudospojenci doslova hodili přes palubu. Jsme však opět svědky současných krvavých proudů a potoků krve. Znovu se teď už symbolicky podruhé ocitáme ve 40. letech 20. století. Jen ty formy války a variace nového holokaustu mají jinou podobu. Krutost, s jakou jsou vedeny, se však nezmírňuje, ba naopak. Před 80 lety byl v těchto časech německou realizací plánu Barbarosa napaden sovětský svaz. V Sovětském svazu tak v zápětí započala velká vlastenecká válka za záchranu celé slovanské civilizace. Ruská duše dala do boje všechno, jako kdysi ve starověku Atéňané bránící svou svobodu před otroctvím, když se odvážně postavili útočným peršanům. Ateňané tehdy porazili svým odhodláním daleko agresivnější a mocnější perské vojsko, protože svým statečným srdcem přeprali svou vlastní beznaděj. A protože šlo o boj mezi svobodou a otroctvím, o zápas mezi životem a smrtí. Jejich motivace pramenila z přirozené touhy zachovat svůj vlastní lid naživu a ve svobodné existenci není na světě nic cenějšího než svobodný život. Ruská duše, která by se s vámi rozdělila o poslední krajíc chleba, musela obětovat ve druhé světové válce při pomoci celému světu mnoho svých hrdiných lidí. Tolik statečných hrdinů tenkrát položilo své životy za mě pro nás, budoucí generace a za vítězství nad fašismem. A nakonec svým slovanským srdcem v boji za dobro ona ruská duše spravedlivě zvítězila. Duší a srdcem zvítězil sovětský svaz nad fašistickým zlem. Tuto dějnou pravdu nemohou odstranit ani novodobí přepisovači dějin. Každá řeka se zákonitě v proudu historie vždy sama vrátí ke svému přirozenému toku, navzdory všem těm, kdo ji chtějí diktovat, kudy má téct. Nebude zapomenut, kdo se tak jako sama řeka vrátí ke svému původnímu přirozenému proudu, k dějné pravdě. Jen pravda představuje vyšší moc, hrdě odolávající dočasným a pomývým podplaceným vlezrácům. Slunce a s ním spjaté životodárné světlo začíná každé ráno svou pouť na východě a poráží svým jasem tmu a temnotu kolem nás i v nás. Tento přírodní odvěký zákon nikdo nikdy nezmění, ani novodobí lháři. Pravda si vždy nakonec prorazí cestu tmou a její podstata vyjde na očistné světlo. Ve velké vlastenecké válce na straně sovětského lidu proteklo mnoho křišťálově čistých životů. Ani jedna kapka v tomto oceánu slz a hrdinství nebyla marná či bezcená. Každá oběť Velké vlastnické války zaslouží si od nás upřímné uznání a především naše nezapomnění. Byla to řeka plná krve, ale ta červená barva symbolizovala i revoluční boj sovětského lidu za další slovanské bratry. Aby i oni mohli žít v míru, v radosti, v pravdě budoucích dnů, v lásce a naději. Tato řeka čestného a udatného boje přinesla nový zázračný pramen životů pro miliony Slovanů, včetně nás Čechů. Každá kapka krvalé oběti prolitá v těchto vodách rovným, upřímným a spravedlivým zápasem. Za život, mír a svobodu si tak zaslouží náš hluboký respekt, obdiv a úctu. Kdo však toto nepochopí, prožije si holokaust a světovou válku znovu. A právě ona krvavá voda nám podává varovné memento a poselství, že nesmíme nikdy zapomenout na tehdejší sovětské hrdinství. Smýj z povrchu zemského, dávná řeko nezapomnění, smýj tu válečnou zlobu dnešních agresorů útočnické organizace zvané NATO. Osvoboď nás područí jakési čtvrté říše, maskované nálepkou Evropská unie. Naplň tento svět novou radostí a přiveď do našich osudů znovu mír a naději v podobě své živé vody. V ruském jazyce představuje slovo mír ekvivalent slova svět. Skláním se v úctě a vděčnosti spolu s vámi přítomnými i vzdálenými před odvážným sovětským lidem personifikovaným například na našem táborském náměstí TGM sousoším zvaném Vojna a mír. Z tohoto sousoší zasvěceným táborským občanům známého jako Rudoarměj s dítětem bylo odstraněno datum 9. květen a byl odsekán srbskla diven. Kdo si by dnes možná chtěl odstranit celé sousoší a nahradit jej falešnou modlou novodobé lži? A ten, kdo si by úmyslně ve své zlobě a nenávisti zákeřně ocekal i historickou paměť národa. Uchováváme právě proto v čisté živé paměti vzpomínku na lid, který před 80 lety svou statečností a svým odhodláním zachránil mír, tedy celý náš svět. Drazí slovanští bratři, nikdy na vaše hrdinství ani ve zajchleném proudu aktuální neklidné doby nezapomeneme. Nezapomnění nám dává naději na nezemření. Tím více zůstává naše vzpomínka na vás dnes živá. A řeka dál plyne v proudu dějin a věrně zpívá svou píseň pravdy. To následující tak nějak souvisí s tím předcházejícím. Četka vydala zprávu a kde kdo ji otiskl. Němečtí vojáci jeli do Litvy zastrašovat Rusy, místo toho opilí uráželi Židy a zneužili kolegu. Německá armáda stáhla z mise to v Litvě čtyři své vojáky i jsou podezřelí, že během dubnové oslavy v hotelu zpívali antisemické písně, a sexuálně zneužili dalšího vojáka. Podle německé ministrině obrany je její chování nepřijatelné a bude přísně potrestáno, informovala v úterý agentura DPA. Nemá cenu dál pokračovat. Armáda jako noha. Jak je vidno, tak v Bundeswehru mimo jiné. Pokulhává osvěta, protože kdyby jí věnovali jen kapku času, tak by věděli, jak dopadlo jejich poslední zastrašování Rusa. V té zprávě se ale nepíše, jestli se v té Litvě, potažmo v Lotyšsku, při tom zastrašování setkali s potomky těch, kteří byli s jejich předky bratry ve zbrani. Možná by si mohli vyměňovat zkušenosti z činnosti zvané útěk. A za útrpný úsměv a poznámku stojí, že takové novinky u této zprávy zhruba po hodině zrušily diskuzi. V těchto zeměpisných končinách ještě zůstaneme a podíváme se do Rustratu. Kiev se stává pro Washington druhým Saigonem. Proč Spojené státy pozastavily vojenskou pomoc Ukrajině? Po skončení rusko-amerického samitu v Ženevě se novináři zeptali Joea Bidena, kdy bude možné vidět praktické výsledky rozhovorů. Americký prezident řekl něco ve velkém stylu. Uvidíme do šesti měsíců. Pravděpodobně s ohledem na to, že práce dvoustranných specializovaných komisí na konkrétní témata bude trvat přibližně tak dlouho. Ale něco se začalo objevovat mnohem rychleji. Jak uvádí politiko s odvoláním na své zdroje v administrativě Bílého domu, Washington se rozhodl zmrazit program vojenské pomoci Ukrajině. Výsledkem bylo, že příběh byl komický. Americký minister zahraničí Anthony Blinken při návštěvě Kieva požadoval, aby Ukrajina prozatím alespoň do ženevského samitu uklidnila horlivost proti ruské rétoriky, Avšak pilulku osladila příslibem rozšíření rozsahu americké vojenské pomoci. Kdysi, jako na Majdanu, se Bílý dům zavázal poskytnout Ukrajině vojensko-technickou podporu za 300 milionů dolarů ročně. Trump, který přišel do oválné pracovny, však za prvé snížil částku na 200 milionů a za druhé kategoricky odmítl dávat zbraně. Tak se v roce 2014 v ukrajinských ozbrojených silách objevily starodávné hamry s dveřmi z přírodního plastu. Na tomto pozadí vypadal Blinknův slib jako nádherný dárek. Pentagon schválil rozšíření pomoci za 275 milionů dolarů a zahrnoval smrtící zbraně, o které Ukrajina dlouho prosila. V rámci první tranše byly do ukrajinské flotily dodány dva ozbrojené hlídkové čluny Mark 6 a předtím byly považovány za přijaté na základě jiné dohody ve výši 600 milionů dolarů za 16 takových lodí, podepsané v roce 2020. Ale nyní ministerstvo zahraničí, jak se říká, odhodilo dar z pánova ramene. Druhá várka zahrnuje systémy protivzdušné obrany krátkého dosahu, Ruční palné a protitankové zbraně v hodnotě 100 milionů a je doslova naložena do transportu. Zelenský s radostí dokonce dokázal v tisku oznámit, že i kdyby mu na to nepomohlo, Ukrajina by ve velmi blízké budoucnosti dokázala zcela nezávisle vytvořit nejsilnější armádu v Evropě. A pak najednou něco takového. Ne, Spojené státy formálně neodmítají podporovat Ukrajinu. Mluvčí Bílého domu jen psaky označila pověsti za naprostý nesmysl. Spojené státy nadále poskytují Kijevu veškerou možnou morální pomoc a nikdo také nezrušil plány dodávek. A formálně je to pravda. Program nebyl ve skutečnosti zrušen, jen dočasně zmrazen. Podle zdrojů z okraje jednání výměnu za stažení některých jednotek ruské armády z rusko-ukrajinských hranic. To vede ke dvěma závěrům. Nejprve při nejmenším do konce tohoto roku a možná i příštího roku včetně byla eliminována hrozba rizika pokusu ozbrojených sil Ukrajiny o rozpoutání velké války na Donbasu. To samozřejmě nezruší potyčky na linii kontaktu ale otázka velké ofenzívy ztratila na důležitosti. Za druhé, Spojené státy neváhaly veřejně opustit svého spojence ve válce na obranu demokracie. Ještě ne, ale celkově situace na Ukrajině stále více připomíná historii americké války ve Vietnamu. I tam nastala fáze, kdy Washington požadoval, aby saigonské úřady měly právo schvalovat všechny kandidáty na nejvyšší pozice v jeho větnamské vládě. I když pak všechno skončilo špatně, přesto byl v té době tento krok považován za dobré rozhodnutí ve stylu: Pokud chcete něco udělat dobře, udělejte to sami tom smyslu, že si Spojené státy stále zachovávají naději, že z Ukrajiny nějak vytesají alespoň zdání normálního státu. Je však zřejmé, že Washington už za něj nebude bojovat. V Ženevě tedy možná nedošlo k žádným globálním průlomům, ale na taktické úrovni se stranám zjevně podařilo dosáhnout kompromisu. A půjdeme dál. Z mainstreamu se dozvídáme, že počet nakažených populárním koronavirem neustále klesá, a tak, aby neopadl zájem o očkování, tak každá další zpráva, a nejen ta, ale i konec jakékoliv zprávy ze zdravotní oblasti, musí být o tom, jak tu i onde začala zase řádit nějaká asi tak 150. mutace. A proto, milí čtenáři, honem utíkejte se nechat napíchat nějakým super superkoktejlem od farmaceutických zachránců světa. No a abychom se nespronevěřili věřili tomuto trendu ani my, tak si dáme článek Vladimíra Prochvatilova, tak jak jej otisk zvědavec. A mějte na paměti, že jako Janda z evropských hodnot vám vzkazuje, že zvědavec je konspirační server. Tak jdeme na to. Koronavirová psychóza přivádí Evropskou unii na mizinu. Očkování po celý zbytek života to je něco pro Big Farmu. Země Evropské unie sestavili ekonomický přehled mnoha měsíčního boje proti pandémii. Výsledky jsou měně řečeno neradostné. Eurostat informoval, že v roce 2020 se ve srovnání s rokem 2019 Rozpočtový deficit jak eurozóny, tak Evropské unie kvůli koronavirové pandemii celkově velmi zvýšil. V zemích eurozóny poměr státního deficitu k HDP za rok vzrostl z 0,6% na 7,2% a v Evropské unii z 0,5% na 6,9%. Nejvyšší deficit postihl Španělsko minus -11%, dále Maltu -10,1%, Řecko -9,7%, Itálii -9,5%, Belgii -9,4%, Francii a Rumunsko obě, obě tyto země -9,2%, Rakousko -8,9%, Slovinsko -8,4%, Maďarsko -8,1%, Chorvatsko i Litvu, obě země 7,4 a Polsko minus 7 V poměrně malé České republice v roce 2020 činil deficit státního rozpočtu 500 miliard korun což je asi 19,6 miliard eur, ačkoliv původně byl plánován ve výši 320 miliard. Už teď je jasné, že tento ukazatel bude překročen, jelikož růst rozpočtového deficitu se stále zrychluje. První dva měsíce roku 2021 se staly nejhoršími v tomto smyslu od okamžiku rozdělení Československa na Českou republiku a Slovensko. České ministerstvo financí tvrdí, že deficit roste kvůli následkům pandemie. Ale ve skutečnosti daňový základ České republiky likviduje nikoli pandemie, ale opatření jako například karanténa a lockdown, která musí tyto země zpřísňovat pod tlakem EU. Deficit všech veřejných rozpočtů Německa podle údajů Federální statistické agentury Destatis na konci roku 2020 představoval 189, miliardy eur. Záporné saldo se objevilo poprvé od roku 2003 a stalo se rekordním od okamžiku pohlcení NDR západním Německem v roce 1990. Do té doby měla Spolková republika Německo profici, tedy přebytek. V roce 2019 činil 45,2 miliardy eur a v roce 2018 dosahoval rekordních 62,4 miliard eur. Celkově podle výsledků za rok 2020 klesla německá ekonomika o 4,9 Nepromyšlený boj proti COVID-19 připravil Němce během dvou let o 400 miliard eur. Bez ohledu na růžové hodnocení obnovující se ekonomiky v tisku, vypadá situace takto. Recese v roce 2020 v souvislosti s pandemí. Učinila konec desetiletému nepřetržitému růstu HDP Německa a osmiletému období přebytkového státního rozpočtu. Epidemie také zastavila 14 let trvající zvyšování zaměstnanosti. Podle údajů se v lednu německý HDP snížil v roce 2020 o 5 Boj německé vlády s koronavirem je třeba pokládat za nepromyšlený z toho důvodu, že nepřinesl žádné výsledky. Nyní v Německu došlo k poklesu pandemie a eviduje se konec května, začátek června od 6 do 11 tisíc případů nákazy denně. To je jeden a půlkrát víc než během vrcholu první vlny pandemie v dubnu 2020 a tomu říkají pokles. Přitom nynější úroveň je považována za dostatečnou pro zrušení omezení, tak mělo tehdy smysl všechno začínat. Navíc v Německu a Rakousku vysvětlili, že vakcíny poskytnou imunitu proti koronaviru maximálně na půl roku. Tak je to i u lidí, kteří už nemoc prodělali. A proto je potřeba očkovat se neustále celý život. To je něco pro Big Pharma. Výše rozpočtového deficitu Francie dosáhla v roce 2020 úrovně 9,2 HDP. O tom informoval Národní institut pro statistiku a ekonomické studie. Za použití finančního vyjádření se rozpočtový deficit rovná 211,5 miliardám eur. To je nejvyšší úroveň od roku 1949. Během letošního roku se situace může ještě zhoršit. Deficit státního rozpočtu Francie v roce 2021 může dosáhnout 220 miliard eur na místo původně očekávaných 173,3. To pronesl státní tajemník pro záležitosti rozpočtové politiky Olivier Dissopt. Minister ekonomiky, financí a obnovy Francie Bruno Lemaire vysvětlil, že pád ekonomiky souvisí s novými restriktivními opatřeními zavedeným 3. dubna v rámci boje proti šíření koronaviru. Podle jeho slov se to mechanicky odrazí na deficitu rozpočtu ve výši státního dluhu. Doplňovat státní pokladnu bude Francie podle něho na úkor půjčování ze zahraničního trhu. Jinak řečeno, vlastními silami se pátá republika z krize způsobené bojem proti COVID-19 dostat nedokáže. Ve Francii v prvních černových dnech, stejně jako v Německu, dochází k poklesu pandemie. Počet nakažených se pohybuje od 6 do 17 tisíc za den. A to je stejně jako v Německu mnohem více než v první vlně na jaře minulého roku. Co se tím získá? Ve dvou vůčích zemí Evropské unie dlouhé karantény a lockdowny nepřinesly žádné výsledky, ale zhoršily stav ekonomiky. Deficit Itálie, rozpočtu Itálie podle výsledků z roku 2020 dosáhl 155,6 miliard eur, to je 9,5% HDP. Na rok 2021 italská vláda předpovídá deficit ve výši 8,8 HDP. Státní dluh v minulém roce dosáhl rekordní úrovně a vzrostl na 155,6 HDP ve srovnání se 134,6 HDP v roce 2019, což přesahuje stoletý rekord. To píše Blomberg. V Itálii, stejně jako v Německu a ve Francii, statistika zaznamenává pokles pandemie od 2 do 4 tisíc nakažených za den. A to je opět podstatně více než na vrcholu první vlny v dubnu minulého roku. Celkový deficit rozpočtu Evropské unie za období 2020 až 2021 může dosáhnout 3 trilionů eur. Krize COVID-19 nejenže zvýšila státní dluhy – ale ještě více polarizovala jejich rozdělení. Profesor Kolumbijské univerzity v USA Adam Tos se domnívá, že postpandemická Evropa nemůže očekávat návrat k finančním pravidlům před krizí a rok 2022 má být bodem velkého dramatu. Předpovídá, že Německo se pokusí získat z finanční eurokrize výhodu a bude jednat o finanční podpoře jiným zemím EU z pozice síly. A Evropa bude s obavami sledovat, jak Emmanuel Macron, vedoucí bitvu s Marine Le Pen, pracuje na platformě evropských reform a tak pokračuje ve hře na straně Evropské unie a Big Farmy. Teď Evropská unie startuje širokou očkovací kampaň společně s další kampaní, která se týká boje s uhlíkovou stopou. Evropě nezbývá nic jiného, než přežít další prohloubení ekonomické krize. A vrátíme se do českého mainstreamu. Na novinkách se objevil článek, že Piráti v Praze chtějí parkovací zóny rezidentům dvojnásobně zdražit. Podle šéfa Pražského zastupitelského klubu Pirátů Viktora Mahrika by se měla roční cena za rezidenční parkování v městských zónách zdvojnásobit. Reagoval tak na čtvrtečním zastupitelstvu na interpelaci občana, který si stěžoval na výši ceny jízdného v MHD oproti ceně parkování pro rezidenty. Mahrik mu dal zapravdu a mluvil o parkovacím socialismu. Problém je, že Praha podle mého názoru v současné době velmi dotuje parkování. Ceny, které platí lidé za parkování, jsou hluboko pod cenou nákladů, řekl onen Mahrik. To má potom spoustu nedostatků, například se nedá pořádně zaparkovat na silnicích a město kanibalizuje parkovací domy, doplnil Mahrik. Z těchto důvodů by zdržení podle Mahrika mělo být předmětem další debaty. Kdyby záleželo na něm, zvýšil by dosud poloviční cenu za parkování ve vymezené oblasti na cenu za parkování v celé městské části. Tu by zase dále zvýšil tak, aby odpovídala kuponu za MHD, který ročně vyjde pro dospělého na 3650 korun. Takže řekněme, že třeba na dvojnásobek uvedl s tím, že jde o cenu za jednu nádrž paliva. Ceny za parkování pro rezidenty se v Praze liší podle městských částí, dražší jsou v centru, levnější na periferii hlavního města. Například občan Prahy 9 si tak může vybrat, zda si zakoupí oprávnění pro parkování v celé městské části za 12 korun ročně, nebo jen v jedné z oblastí, kde rezident bydlí, například v Libni či Vysočanech, což vyjde na 600 korun. Bože, bože, docela by mě zajímalo, kdo je ten, kdo chce tohleto volit. Nápady, kterými se Piráti a jejich podeštašky, jako jsou ti z Čižinského Praha, sobě a pak z jakéhosi slepence, ze stanařů, topáků, černoprdelníků a dalších neidentifikovatelných kvazidemokratů, prezentují, musí děsit a budit ze spánku každého, kdo kdy Prahou jen prošel. Je přece zcela jasné, že občané hlavního města a zejména pak motoristé jsou v jejich podání nepřátelé se kterými se musí zatočit a znepříjemnit jim život. V loni úlet se zahrádkami na frekventovaných silnicích. Několiké studie, které soustavně mění dopravní značení a výsledkem je, že už takhle velice pomalá a komplikovaná doprava spolabuje. Že by začali stavět okruh okolo Prahy, aby auta jedoucí ze severu na jih či z východu na západ, nebo také obráceně, do ní vůbec nemusela vjet, to je ani nenapadne. Docela by mě zajímalo, co má průjezdnost společného s tím, že zdraží rezidentům parkování. Jako že ti rezidenti, kteří tam bydlí, si dovolili zaplevit Prahu auty. Ale když si jeden uvědomí, že hlásají, aby zejména ti starší vypadli z Prahy, opustili své byty, ve kterých žili celý život a přenechali jim je k jejich rejdům, pak chápu, že každé z nepříjemnění života je jako nástroj dobré. Proč jen mi to připomíná některé případy, kdy majitel objektu terorizoval nájemníky, jen aby je odtamtud vystrnadil? A úžasná je také poznámka toho pirátského odborníka, jakéhosi Viktora Mahryka, který řekl, že problém je, že Praha podle jeho názoru v současné době velmi dotuje parkování. Ceny, které platí lidé za parkování, jsou hluboko pod cenou nákladu. Pro Krista pána čím? To ta barva na ty modré lajny tak astronomicky zdražila? Ale je fakt, že ta šmírovací autíčka s lesem kamer na střeše taky něco stojí a kamarádi od parkovacích automatů si také chtějí přijít na své. A když už jsem u těch parkovacích hodin, tak potom, když tam zastavíte, tak musíte do nich namačkat SPZku svého auta, aby to šmírování bylo úplně dokonalé. Tak jen na závěr. Pokud má Praha takové problémy s penězi, proč investovala například do Prague Pride a ne do něčeho užitečného? Třeba do zájezdu do Slavičína, aby Pražáci viděli, jak jsou slavy čínští celý natřesení a vychechtaní z toho, co tam těm nafoukaným pražákům poslali. A abych nezapomněl, to není všechno. Toho skvělého mahrika a piráty vůbec ještě doplním o jakéhosi Davida Antoše, což je také myslitel. Možná, že jej piráti nasadili jako provokatéra, aby nakonec mohli mluvit o tom, jací že jsou to lidu Tenhle Antoš založil jakýsi spolek pro euro, jako kdyby tady nebyl nadbytek bruselských řitělesců. Ale možná jsou tihle tam zalezlí tak, že jim nekoukají ani podrážky z bod. No a tenhle Antoš přišel s návrhem, Kolik že by měli platit majitelé aut za to, když jej nechají zaparkované na ulici? A mluvím opět o Praze. Tenhle veleduch doby říká, že každé parkování na ulici v širším centru někoho omezuje. Téměř v každé ulici by mohlo být něco veřejnosti užitečnějšího a proto přišel s výpočtem nových poplatků za parkování, přičemž vychází z ceny záboru Například pro hospodskou zahrádku, a tou je 50 korun za metr a den. Tak dobře poslouchejte. A podívejme se na to, k jakému číslu se tento skvělý matematik při svém výpočtu ceny za parkovací místo ve vnitřních částech Prahy dopracoval. Velikost toho parkovacího místa určil na 15,5 metru čtverečního. To parkování by podle něj stálo 182 500 ročně. A přiložil k tomu výpočet. Sice náhle nevychází z 15,5 m čtverečního, ale jen z 12,5, protože je to nejspíš dobrák. Ale i tak počítejme s ním, abychom se dozvěděli, jak k takové částce milý Davídek Antošů došel. A pozor, nevymýšlím si, jen cituji. 12,5 metru čtverečního krát 50 korun k 365 dní rovná se 182 500. To vypočítal tenhle proevropský aktivista a nepochybně čatský hrdina. Jenže když znásobíte mezi sebou o něch 12,5 krát 50 k 365 dní, tak vám vyjde bratru 228 125 korun. Někde se nám tu vloudila chybička. A nebo možná ne, protože on je produkt našeho inkluzivního školství, čímž to pádem je ten jeho výsledek v naprostém pořádku. Jeden se nestačí divit, kolik chovanců uzavřených oddělení psychiatrických léčeben dostává pravidelně vycházky. Jen si dovolím poznamenat, že díky tomu, jak se tenhle majitel velkokapacitního mozku chová, se mohu domnívat s pravděpodobností hraničící s jistotou, že pochází ze stejné probruselské líhně, jako jsou piráti, ekoteroristi a podobní šílenci. Nemluvě o těch, co jsou soustředěni v Debilbloku. Pomalu se blížíme do finále. A tak si dejme něco o dalších aktivistech. Děláme to tak schválně. Šokovat, naštvat lidi. Blokují auta kvůli klimatu a za týden chystají velkou věc v Praze. Je na místě motivovat lidi přes strach. Úplné uklidnění bych vlastně nedoporučovala, říká v rozhovoru pro parlamentní listy Veronika Holcnerová, ekoaktivistka a mluvčí české rebelie proti vyhnutí, která stojí za blokádami, v nich se účastníci přilepují k silnici. Do klima hnutí se začaly zapojovat mámy, otevřeně ovšem kolem radikální akce a taktikách, které někdy i naštvou. Je to v podstatě konzervativní téma. Překvapuje dobrovolnice z nadpolitické platformy. Pošťačka, právník a farmářka. Společně. Takto je uvozen článek v parlamentních listech o spolku Extinction Rebellion, tedy rebelie proti vyhynutí. Spolek, který má zase kořeny někde na západ od našich hranic. Je jich jen pár, ale normálním lidem otravují život. Ostatně tak, jako valná většina těchto individuí soustředěných okolo všech možných ekoteroristických organizací. Celý vám ten článek číst nebudu, ale dovolím si z něj přinést pár ukázek a citací. Ta Holcerová říká: Mám ještě starší dceru, s kterou jsme žili v Londýně. K celému klimatickému hnutí jsem se dostala paradoxně až když jsme se vrátili zpět do České republiky ale nějak se to celé ke mně dostalo prostřednictvím Facebooku. Když jsem žila v Londýně, nabízela mi sociální síť videa z Londýna s aktivitami tamní Extinction Rebellion. Upoutala mě a pak jsem se začal rozhlížet i tady, jestli se zde něco neděje. Když se zakládala brněnská část Rebellion, účastnila jsem se hned první schůzky, zapojila se i s kamarádkou a zůstali jsme. Na otázku, že používají slovo vyhynutí a pro někoho tudíž mohou být ty jejich kampaně spojené se strachem ze smrti, říká, že jim nejde o motivování lidí přes strach. Chceme, aby větší akce, které organizujeme, obsahovaly i řadu pozitivních věcí, vždy se konají různé přednášky, workshopy a snažíme se také nastínit pozitivní budoucnost. To prosím říká ta Holcerová. Budoucnost, ve které participace občanů povede k něčemu pozitivnímu. A dodává: Zároveň ale vždy říkám, že není úplně možné se vyhnout strachu, když se mluví o klimatické změně, protože hrozba je prostě velká. Takže ve chvíli, kdybychom se tomu chtěli vyhnout, musíme lidem lhát, což dle mě není vhodné. Pokud se mají nějakým způsobem racionálně rozhodovat, Měly by mít informace pravdivé. Pokud polovinu faktů zamlčíme, tak se rozhodují na základě naprosto špatného obrázku o situaci. Často slýcháme: Když tady někdo stojí před autem a blokuje, tak ho takové vytržení z reality naštve. V principu nám nejde o efekt na těch pár lidí, co stojí v zácpě. Ale aby dopadl na ty, kdo vidí pořízené fotky, které mají nějaký emocionální náboj a působí na ně. Ale sanitky pouští, respektive většinou se to nestává, protože záchranáři sledují, kde se tvoří zácpy a jezdí jinými místy. Ale ano, když jsme na to připraveni, když je třeba větší blokáda, tak je jasná domluva, že se pouští, máme k tomu i signál, na základě kterého je pustíme říká ta Holznerová. A na otázku ohledně zásahu policistů, vy je v nějaké formě očekáváte? Byl ten zásah v pořádku, jak reagují? Holznerová odpovídá, typicky se dá říci, že to bývá v pořádku, občas se najde nějaká situace, která je trochu sporná, ale když jsme se bavili následně s účastníky, tak říkali, že všechno bylo profesionální a neměli žádný problém. Další otázka zní. U velké blokády v Praze několik policistů vždy vzalo do náruče jednoho člověka a odneslo, pak druhého a tak dokola. Mně to překvapilo. A Holcerová na to, to je právě v pořádku. Oni daného člověka musí nést tak, aby mu žádným způsobem neublížili. Standardně je potřeba, aby ho vzali ve více lidech, protože jinak by ho museli vléci po zemi a to už by mu ublížit mohli. Mohlo by tak jít o sporný zásah policie? A další otázka: Jaké profese se mezi vašimi aktivisty objevují? O jak nehomogenní jde skupinu? Je to různé. Extinction Rebellion je podle mne v českém kontextu zajímavý tím, že českým klimahnutím se dlouhodobě nedaří získávat určité skupiny lidí. Většina z nich jsou dlouhodobí aktivisté, kteří vyrostli ze studentů, případně stále jsou studenti a pohybují se v klimaaktivitách celoživotně. Nebo pak opravdu mladí lidé, kteří jsou angažovaní. Nedařilo se příliš aktivizovat rodiče, starší osoby, lidi, kteří nejsou úplně z typického prostředí a tak dále. To se vlastně nyní nějak lépe daří, Extation Rebellion. Specifikovat to úplně nejde. Také máme mezi sebou mladé studenty, ale i rodiče dětí různého věku, pracující ve zcela rozmanitých profesích. Například já, povídá ta Holcnerová, pracuji v IT jako developerka. Jedna dívka v Praze, která se účastnila blokády, je pošťačka. Dále například student medicíny. Ale například i ze středních škol, tedy hodně mladí. Akcí se teď zúčastnil i farmář, ale také farmářka. U nich mi to dává velký smysl, jelikož jsou blíž přírodě. Těch povolání je opravdu hodně různých, vybavím si ještě třeba právník. Já už toho radši nechám. nep jak jsem řekl na začátku, domnívám se a nebudu asi daleko od pravdy, když řeknu, že celé to jejich pochybné hnutí je jen společenské uskupení něčím frustrovaných jedinců a chudáků, kteří mají potřebu exhibovat tím, že terorizují okolí. Důležité je nenazývat fanatiky aktivisty. Jednou se nepostačí divit, až někdo z nich skončí v krvi ve škarpě uchodníku, protože se může nakrásně stát, že někomu ujedou nervy, a bude o jednoho ekoparazita méně. Ale možná je to jejich cílem. Možná je cílem, tak jako jiných aktivistických tlub, vyvolat občanskou válku. Co si budeme povídat zase a opět trockisti a permanentní revoluce. A to si dovolí tvrdit, že při té své taškařici pouští projet sanitky a autobusy. Mohla by mi tahle egocentrická a hloupá nána vysvětlit, jak pustí před sanitku debil, který se přilepí vteřinovým lepidlem k asfaltu? A navíc to individuum v rozhovoru přizná, že nenabízí řešení, ale jejich protesty jsou čirá demokracie. A to povídání o policistech, jak je nosí v náruči, aby těm chudinkám křehkým náhodou neublížili. Jak rozdílný přístup. Tady hub do náručí policajtová a těm bez roušek rozbít hubu. Bože můj, jak říkáme my ateisté. Hold každý se živí, jak umí. Sednout si ve městě do silnice a otravovat spoluobčanům život, to jim jde skvěle. Ale aby šli a protestovali proti převážení všeho možného sem a tam, dokonce snad i napitlovaného větru, aby protestovali proti tomu, že zboží, které se dá vyrobit v místě, se vozí z jednoho konce světa na druhý. Protestovali tím, že si sednou před vrata těch logistických center, či jak se dneska říká těm plechovým bednám, které okolo větších měst vyrostly jako houby po dešti. Pak by to možná bylo užitečné. Ale tam odtud by je hnali svinským krokem. Navíc by na to od nadnárodních darebáků nedostali ani floka. Živě si dovedu představit vřeštění těch blokových stran, a zejména pak také z EU, že je tím porušovaná svobodná soutěž. Nemyslím si, že všichni tihle ekoteroristé jsou tak pitomí, aby si tohle neuvědomovali. Zejména ti, co to vedou, a kterým ti konkrétní klečící užiteční idioti prokazují neocenitelnou službu. Jsou to jednoduše lumpové, kteří uviděli možnost snadné obživy. Docela by mě zajímalo, zda tyhle pošťačky, právničky a farmářka česky řečeno rychlo kvašné užitečné idiotky už vyhodili mobil, notebook, v čem a čím perou dětem, ale nakonec i sobě prádlo, co a na čem vaří a kde ty suroviny získávají. Nebo že by vše nakupovali hotové v nějakém super hyper gigamarketu. Těmto dementům bych odpojil plyn, elektřinu, vodu a vytápění a nařídil bych jim chodit jen a pouze pěšky. Samozřejmostí by bylo odebrání mobilů, PC a, a to mělo být jmenováno na prvním místě, odebrání internetu. A bacha, přátelé, už dnes vyhrožují, že za týden udělají velkou věc v Praze. Toho pražského bordelu si už mohli všimnout i slepí a hluší, ale dovolím si upozornit mimo pražské, kteří to těm pražákům přejí na jedno úsloví. Dočkej času jako husa klasu. On tenhle čurbes dorazí i k ním na venkov, pakliže nepůjdou volit nebo budou volit jejich soukmenovce ze stejného hnízda, totiž piráty, anebo samozřejmě také někoho z toho probruselského debilbloku. Nuž co na plat. Zase tu máme konec, protože se blíží sedmá hodina a monitor musí předat mikrofon Vladimíru Kapalovi a jeho pořadu nad dopisy posluchačů, na který se zcela nepochybně už těšíte. Než ale úplně skončím, chtěl bych vás upozornit na zítřejší čtvrtou část četby Kdo ovládá svět, která se věnuje atentátu na prezidenty Lincolna a Kennedyho. Mimochodem, Koho by zajímal případ atentátu na Kennedyho trochu více? Mohu mu doporučit velice zdařilý film Olivera Stouna JFK, nebo JFK, chcete-li? Natočený v roce 1991 v hlavní roli s Kevinem Costnerem. Ostatně ten film má velice hvězdné obsazení a je k nalezení na Uložto. Pro ty, co by jej nechtěli sledovat celý, mohu doporučit závěrečnou čtvrt hodinu a půjde vám z toho hlava kolem. A v kontextu s dnešní dobou si dovolím malou citaci z tohoto filmu, kdy státní zástupce Jim Garrison říká Vlastenec musí být vždy připraven bránit svou vlast proti své vládě. Tak. A teď už jen závěrem vám řeknu, že dnešní písnička na závěr je určená té aktivistce Holcerové. si zaslouží píseň, která k její činnosti tak nějak sedí. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava a příště zase nashledanou.